Vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u Smouky, kde budu nanášet kouř svíce na papír a podíváme se na to, co se skrývá v této věžbě za informace. Zatím se nalaďte na své srdce, na to, co potřebujete vědět. A uvidíme, co k tomu dostanete za informaci. Tak. Chodíme využít polovinu papíru. Tak, podívejte se na to se mnou. V prvé řadě musím poznamenat, že úplně to první, co mi prásklo do očí, jsou dvě postavy, které běží vedle sebe zcela synchronně. Takže je to o nějakém sesynchronizování s druhým člověkem. Přičemž ten, který je v popředí, má něco ještě za sebou navíc, co ten druhý nemá. A možná, že to, co ten druhý nemá, je nějaké kilo navíc mi chodí. Je to jako kdyby se tomuhle tomu člověku kouřilo odpad, že musí dát víc úsilí do toho, aby se s tím druhým se synchronizoval. Nicméně ten druhý není v pozici nějaké síly, naopak si uvědomuje nedostatky toho druhého a sleduje ho, otáčí se k němu na mžik, aby se také s ním sesynchronizoval. Mimochodem, odkazuje se tady ke dvou nebo ke dvěma ženským postavám. Dvě ženy, které běží vedle sebe. Zajímavé pak je, že tady dole můžeme vidět mužskou postavu, která je skrytá za nimi a která má před sebou dvě stopy. Dvě stopy, které mu připadají velmi přitažlivé. Co znamená, pro nějakého muže může být velmi přitažlivé, pokud vy držíte krok s nějakou ženou, kamarádkou, a když se snažíte doladit se na stejnou energii. Pro něj to může být velmi, velmi vzrušující. Když se podíváme dál, tak tady už vnímám hodně energii štíra, který oplodňuje ženu, ale ta žena se mu dívá do tváře. Tedy ukazuje se na to, že onen muž je velmi sexuálně přitahován k ženě, která se snaží o to sladit svůj krok s někým jiným. Takže skutečně vaše synchronizování s kamarádkou, kolegyní může být pro někoho velmi přitažlivé. A teď to není tak, že on musí nutně vědomě vidět nebo vědět, že vy synchronizujete kroky, ale ve vás to vzbuzuje jakýsi pocit té sebelásky. Tady už zase vidíme, že je tu vykreslená jakási sexuální poloha. Vidíme tu ženu, která má rozevřené nohy a muže, který do ní proniká. Nicméně to, co mi tady chodí pod tímto výjevem, není ani ten samotný akt jako nutná fyzická síla k tomu, aby oba mohli v podstatě dojít k nějakému intimnímu spojení. Tady vidíme tvář muže, který líbá ženu na ústa. Je to zajímavé, může mít i nějaký plnovous ten muž. Nemusí, ale je to tady tak trošičku vykreslené. Není to důležité. Důležité je to vášnivé spojení těch dvou, které
vychází až z té fyzické síly. Fyzická síla umocňuje jejich společný prožitek. A pořád je zajímavé takové to štíří, kousnutí, když to tak řeknu, štíří energie. No a ještě jednou to otočíme. Dneska se zdá, že je v tom smouky hodně takové té sexuální energie. Je tady žena, která se učí zacházet s falem toho muže a snaží se ho uchopit jako nástroj potěšení a snaží se najít způsob, jakým toho muže uspokojit. Ukazuje se na to, že ta žena se najednou nějak mnohem víc snaží. Mám z té věžby dojem, že najednou ta žena má víc chuť nebo touhu a potom muže, který je naopak odevzdaný. A tadyhle ten drobný stín, který je tady v pozadí, ukazuje na jakousi symbolickou vraždu, ale skutečně jenom symbolickou, kdy se vlastně podařilo tímto spojením, touto aktivitou zabít minulost, která byla v tom partnerství neúspěšná. Chodíme, že té sexuální energie tady také hodně proto, aby si posluchač uvědomil, jak je hodně důležitá pro to, aby člověk měl motiv třeba jít dál tou svou životní cestou. Jednak v ní načerpá hodně energie pro praktický život, že pak člověk není unavený, chodí mu nápady, je radostný, je vnitřně uvolněný. A pak je v tom ještě vlastně informace, že ta sexuální energie může mě motivovat k tomu, abych něco dělal, abych se do něčeho zapojil. A pokud smouky vykazuje hodně té sexuální energie, může se také poukazovat tím na to, že ve snech vám vyplouvá v nevědomí, z nevědomí spoustu jako sexuálních obrazů, které se týkají konkrétní osoby, přičemž smysl toho není učinit to spojení s dotyčnou osobou, ale učinit to spojení skrze nějakou aktivitu, ne skrze ten sex jako takový. Tak a vrátím se znovu na začátek. A teď už mi přijde, že tady v tom není žádná námaha. Že už to běží samo. Že už ta synchronizace vlastně proběhla. Že tu je v tom obrovská lehkost. Jak na začátku mi v tom přišla tíha, teď mi v tom přijde krásná lehkost. Tak doufám, že té lehkosti dosáhnete a já se budu těšit někdy příště. Mějte se krásně. Ahoj všichni, rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují a s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný, takže milí patroni, děkuju vám pěkně.